Ještě do začátku Vánoc můžete navštívit výstavu obrazů a keramiky Anny Tůmové-Nekudové v Litoměřické galerii Nikol. Exponáty vybrané z celoživotního díla litoměřické patriotky si můžete přijít prohlédnout i zakoupit. Výstava je totiž prodejní. Autorka se věnuje různým výtvarným technikám i tematickým okruhům. Sama má ale nejradši díla založená na vlastní fantazii. Ta fantazie, ta se vytváří teprve. Jo. A nejvíc mám ráda takovýhle, který mají země něco. Jo. To se vyfotím a vlastně to udělá, když se tohle to musím přemýšlet, jo, co chci. A všechny se mi to stává ve snu, když se probudím, jo, asi to zapamatuju. Anna Tůmová se narodila v Brně Líšni. V 9 letech těžce onemocněla zánětem mozkových blan a následkem toho ztratila schopnost mluvit. Protože ji nikdo nerozuměl, začala se uzavírat sama do sebe a v té době objevila své umělecké sklony. S pomocí pastelek a vodovek, které jí koupil tatínek, začala tvořit. Přestože se i vlivem německé okupace nedostala na uměleckou školu, výtvarné práce zůstala věrná po celý život. Když se její rodina po válce přestěhovala do příhraničí a na Litoměřicko, vyučila se aranžérkou. Toto povolání vykonávala s láskou až do 60 let. Anna Tůmová-Nekudová je členkou Sdružení nezávislých výtvarníků Litoměřicka. V posledních letech se účastnila 4 společných i samostatných výstav. Přestože by se výtvarnému umění své celoživotní lásce ráda věnovala nadále, životní okolnosti tomu příliš nenahrávají. Brzy se má stěhovat do domu s pečovatelskou službou. Doufejme tedy, že i v něm nalezne prostor pro milovaný koníček. Těch myšlenek a těch nápadů mám ještě hlavně dost, ale kam s tím? To je drahý koníček tohle.